Dobrý den, milé kolegyně a vážení kolegové, dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího videosemináře, který věnujeme dani z nemovitých věcí a je mou milou povinností, abych přivítala paní inženýrku Janu Procházkovou. Jani, vítej. Děkuji, dobrý den. Která je specialistkou na dani z nemovitých věcí, která za náma přijela z Hradce Králové a je zaměstnancem finanční správy. Dlouhodobě s náma spolupracuje na komentáři, zjednodušeně řečeno k malým daním, a také pravidelně k nám jezdí na daňového specialistu, kde se nám stará taky o daň z nemovitých věcí. Vy, když se na nás díváte, tak už je rok 2020, ale my jsme momentálně v předvánočním čase a tomu taky bude odpovídat naše prezentace, kterou pro nás Jana připravila. No a když bych dala první otázku, takže jaké novely se dotknou daně z nemovitých věcí v roce 2020? Takže zdaňovací období roku 2020 je obdobím, kdy nás nečeká příliš velké množství novel, takže v rámci finanční správy i tento rok bude dost zasvěcen různým kontrolám dosud podaných daňových přiznání, tak aby jsme měli zdaněné nemovité věci v souladu se zákonem. Což samozřejmě máme, ale stále je pořád co vyhledávat a zjišťovat tak, aby vlastně ten stav odpovídal tomu stavu, který sledujeme, to znamená stavu 1.1.2020. A tomu, jak to skutečně je. Takže tady mám první novelu, kde aktuálně předpokládáme, že její účinnost bude k 1.1.2020. A ta se dotkne osvobození daně z pozemků, konkrétně paragraf 4 odstavec 1 písmenko K. To je dosud poměrně frekventované osvobození, kde vlastně toto osvobození má tři části. První část se věnuje remízkům, hájům a větrolamům na pozemcích ostatní plochy a trvalého travního porostu. No a dnes ten trend je samozřejmě zachovat tyto významné prvky, ale řada z nich je umístěna na ostatní ploše nebo na druhu pozemku evidovaném ostatní plocha. Druhá část aktuálního osvobození jsou ochranná pásma vodního zdroje prvního stupně, tam nemáme žádné závažné problémy. No a třetí část jsou ostatní plochy, které nelze žádným způsobem využívat. No a to je velmi komplikovaná část osvobození, kterou bylo potřeba novelizovat. No a legislativci nám v podstatě připravili novelu, tak jak ji vlastně budeme mít nově účinnou pravděpodobně od 1.1.2020, kdy pod bodem 1 zůstane zachováno osvobození ochranného pásma vodního zdroje prvního stupně, to je ta část pozemků nebo celé pozemky, které jsou vymezeny vodoprávními úřady. Druhá část budou krajinné prvky, to jsou ty krajinné prvky, které mají význam pro krajinu, tak aby byl zachován ten ráz té přírody, kde nově bude muset být tento krajinný prvek evidován v evidenci ekologicky významných prvků podle zákona upravujícího zemědělství a půjde o krajinné prvky typu skupina dřevin, stromořadí, travnatá údolnice, mez, příkop a mokřad. Takže tady se v podstatě ta odpovědnost nebo kompetence převede na ministerstvo zemědělství, které vlastně bude zabezpečovat tu evidenci těchto krajinných prvků v dosud vlastně užívané evidenci ekologicky významných prvků pro dotace. No a třetí část osvobození, ta bude vlastně na dokazování poplatníkem a tam budou v podstatě osvobozování příkopy, mokřady, močály, bažiny, skalní útvary, rokle nebo strže, které budou na pozemcích ostatních ploch, budou mimo zastavěné území obce a nebudou využívány k podnikání. A rozumím tomu dobře, že to jsou nová osvobození? V podstatě tady je potřeba vycházet z přechodných ustanovení, kde nově bude do roku 2021 včetně souběh stávajícího osvobození 4.1k a tohoto nového znění. Ale tato písmena, nebo tady teďka tyto 1, 2, 3, to jsou jako nové prvky toho osvobození? Ono v podstatě úplně nové prvky to nejsou, jsou to nově pojmenované prvky, kdy v podstatě lze pod tyto prvky podřadit stávající
pojmy, které používá náš zákon, jako třeba remízky a podobně, které dosud nebyly nikde definovány. A v podstatě ten význam jsme znali možná pojmově od babiček nebo v podstatě historicky, ale v podstatě nebyl ten pojem uchopitelný jako tak. A tady vidím, že se objevuje nový prvek, vlastně evidence ekologicky významných prvků. Můžeš nám něco blížší o tom říct? Nebo máš nějaké doporučení pro vlastníky takové jako pozemku? Takže ekologicky významné prvky nám eviduje registr půdy LPIS, což je vlastně systém, kde jsou evidovány pozemky za účelem dotací. Je to veřejný registr, je přístupný běžně z internetu. No a dá se říct, že má jak mapový systém, tak systém, kde tedy jsou evidovány různé okolnosti nebo různé druhy pozemků, samozřejmě zejména za účelem dotací. Ale i aktuálně už jsou i evidovány krajinné prvky, které se vlastně i v tom výpisu jako druh evidují. Jich zhruba teď v té evidenci 15 000, alespoň podle ministerstva zemědělství. No a tyto v té první linii budou převzaty právě pro osvobození naše, pro osvobození daně z nemovitých věcí. Jestli tomu dobře rozumím, tak ta evidence, ta už je živá, ta už existuje. Jako? Ta už existuje, ale pro evidenci dotací. Aha. A nově bude rozšířena i o vrstvu, která bude pro účely daně z nemovitých věcí a tam budou evidovány právě ty nové krajinné prvky, příkop, mokřad a v podstatě ty, které nově budeme vlastně pod ty prvky krajinné my osvobozovat. Samozřejmě registr půdy je zná, akorát v podstatě dosud nejsou zde všemi účastníky nebo všemi klienty evidovány. Ten registr půdy má na starosti Státní zemědělský intervenční fond, ten v podstatě tam údaje eviduje a ten bude vlastně evidovat i údaje o našich krajinných prvcích, které budou podléhat osvobození. No a některé pojmy jsou pro daní z pozemku úplně nové. Můžeme si někde ověřit jako jejich obsah? Takže k tomu využívá LPIS nebo registr půdy nařízení vlády 307 z roku 2014, kde tedy jsou vyjmenovány ty krajinné prvky, které v podstatě budou nyní osvobozovány pro účely daně z nemovitých věcí, a to je tedy ta mez, terasa, travnatá údolnice, skupina dřevin, stromořadí, solitérní dřevina, příkop a mokřad. Nyní, jak už jsem zmiňovala, třeba ty remízky, tak ty se bude možné podřadit pod skupinu dřevin, což je samostatný útvar neliniového typu tvořený nejméně dvěma kusy dřevinné vegetace s nejvyšší možnou výměrou 3000 metrů čtverečních. Za skupinu dřevin se podle tohoto nařízení nepovažuje dřevinná vegetace, která je součástí meze, terasy, travnaté údolnice a dřevinná vegetace, která plní funkci lesa podle lesního zákona. Mm-hmm. Takže pojmově to je vyjasněno a teď bude záležet, zda tedy ten, kdo vlastně má na svém pozemku takový krajinný prvek, aby si ho nechal zapsat do této evidence, aby tedy přes Státní zemědělský intervenční fond tuto skupinu dřevin si... Čili tam je potřeba myslet nejprve na to, že si to tam nechám zapsat vlastně, že jo? V okamžiku, kdy to tam nezapíšu, tak si... Tak nárok na toto osvobození nemám. Podle bodu 2 Aha. mít nebudu. Aha, takže to je důležitý prvek. A tady třeba vidím, že je definovaná ta mez, protože na tom předchozím snímku jsem si zrovna všimla, že bylo mez. A že to mi tady krásně ten termín krásně vysvětluje. V podstatě aktuálně už dnes některé meze se zapisují do registru půdy, ale jenom ty, které vlastně vznikají v souvislosti, nebo je o nich komunikováno v souvislosti s dotacemi. Nově teď už to bude i v souvislosti s daní z nemovitých věcí. A to možná není jako přímo otázka na tebe, ale určitě nám trochu poradíš, kdybych to tedy měla na svém pozemku, kde si to vlastně teda nechám zapsat, nebo na koho se obrátím? Musím v podstatě přes Státní zemědělský intervenční fond místní pobočku, tak jak je v podstatě v každém
kraji, okrese, v podstatě jsem tak tam schopná, bych došla, tak jsem tam bych schopná i pomocí internetu si zjistit, kde mám nejbližší pobočku a tyto žádosti v podstatě budu uplatňovat tam. Aktuálně žádosti pro zápis těch krajinných prvků.